Zápas mezi Duklou a Vítkovicemi měl skvělou atmosféru. Na utkání dorazilo více než 5200 diváků. Utkání mnoho gólů nepřineslo. Jako první se ve 14. minutě prosadil Klok, který svou dalekonosnou střelou našel cestu pro puk do brány. Minuta však přinesla jihlavské vyrovnání, o které se při rychlém úniku postaral Michal Hlinka. Další gól stále nepřicházel a tak muselo rozhodnout prodloužení. V něm se Oleš prosadil nad Woldenovo rameno a rozhodl. Dukla bere i z tohoto zápasu jeden bod a do konce roku se představí ještě v sobotu na ledě Plzně. Doma se setkáme 3. ledna proti Litvínovu. Jménem celého promo týmu HCD bych vám chtěl poděkovat za vaši přízeň v roce 2017. Přejeme vám úspěšný vstup do nového roku.